Parada, Chico rica vivo. Chico. Už matlej to. Začínáme mít syndrom pacek. Ano, ano, Karča taky trpěla. Super, to si matlej, ano. Ano. Má pěknou barvu, že, ten pešeček? A zase chyci to, Jirko, a tahej se šnutí. Ano! Ať si to sebou odnese jako kořist, ano? Výborně, to je super, a jdeme domů, jo? Ano, výborně, pojďme.